jsem zpátky u kariéry Pavla Nevěda ve FIFA 15, v Bije pro sérii a teď vám ukážu v tomhle krátkém videu za prvý souhrn zatím statistik Pavla Nedvěda. Tady jste viděli první sezóna 25 gólů, 35 zápasů hrál za Citadelu v sérii B. Druhá sezóna Pavla Nedvěda byla rovněž Citadele, tenkrát už sérii A, 27 gólů v 38 zápasech. V třetí sezóně odehrál za Citadelu jenom jeden zápas a pak přestoupil do Juventusu, kde odehrál 10 zápasů, dal 11 gólů. V téhle samé sezóně přestoupil do Borussia Dortmund, kde se mu moc nedařilo. Dal 7 gólů to z 5 zápasech, ale trenér ho moc nenasazoval. No a proto tedy v další mezisezóně o rok později přestoupil právě do Evertonu, ze kterým nedávno v předminulém videu vyhrál titul Premier League, dal 35 gólů v 29 zápasech a opravdu Pavel našel svoji takzvaně opravdu formu. Tak a tady vidíte, že souhrn celkovej 106 gólů v 119 zápasech zatím v kariéře Pavla Nevěda ve 4 klubech, ve kterých hrál. No a tohle video je krátký speciální v tom, že teď budete hlasovat. Pod tímhle videem najdete odkaz a hlasujte, jak má tahle série dále pokračovat. Mám pro vás 3 možnosti. Za prvý budeme pokračovat ve FIFA 15 v tom samém týmu v Evertonu. Další možnost je, že budeme pokračovat ve FIFA 15, ale v jiném týmu, že Pavel teď přestoupí. A poslední možnost je, že budeme pokračovat ve FIFA 16. Tahle možnost ale bude muset být spojená s tím, že bude tak měsíc pauza, abych za kameru natočil ty 4 roky, jakoby dosimuloval, dohrál ty, co už jakoby Pavel odehrál, abych pokračoval zhruba v té samé fázi jeho kariéry. Takže to jsou 3 možnosti. Hlasujte do nedělního večera. Jsem na to zvědavý na ty výsledky a těším se na to. Díky moc, mějte se a čau!